V roce 1942 byla deportována do koncentračního tábora v Terezíně, prošla také tábory v Osvětimi a Mauthausenu, je sestra spisovatele Arnošta Lustiga, paní Hana Lustigová-Hnátová. Dobrý den. Dobrý den. Jak se máte? Děkuju. Dneska dopoledne na otázku, jak se mi vede, jsem řekla pomalu. A paní doktorka Kolanová říkala, pomalu, ale daleko dojdeš. Tak se vám držím palce. Mě by vlastně zajímalo, vám je 94 let, jak snášíte vzpomínání na druhou světovou válku a na to, co jste zažila v koncentračních táborech? No, 10 let po válce ze mě nikdo nedostal ani slovo. Ale potom díky rodině člověk přišel trochu k sobě, ale z koncentráku každý odejde, ale stejně to v něm zůstane, ty vzpomínky. A já v noci naříkám. Pořád? No, asi před dvěma roky tady bydlel syn mý neteře, Evy Lustigové, a říkal, Hanko, já ti zavřu dveře, ty křičíš. Já o tom nevím, tak si je klidně zavři. Proč tam byla ta desetiletá pauza po válce, kdy, jak jste říkala, z vás nikdo nedostal slovo? My jsme měli bezvadního tatínka a protože při selekci v Osvětimi si nesundal brejle, tak ten, kdo vedl tu selekci, předpokládal, že je to nějaký intelektuál, že na práci nebude, a dal ho na tu špatnou stranu. Tatínek byl zařazený do prvního transportu, když v Německu bylo velké bombardování, chyběly pracovní síly. Myslím, že je ta souvislost tady, že potřebovali za ty starý mistry z továren, který narukovali do armády, potřebovali náhradu, tak šlo z Terezína v roce 1944 10 transportů. A v tom prvním byl tatínek a bohužel to nikdo mu neporadil, aby si sundal brejle. A na tohle se špatně vzpomínalo těsně po válce, předpokládám. To jsme se dověděli až po válce. Jestli můžu říct, tak v tom druhém transportu byl zařazený Arnošt a tatínek z té první války byl velký kuřák a sehnal někde cigaretu. Tak když byli už za tou branou osvětimskou, tak řekl, kluci, kde najdu tatínka, mám pro něj cigaretu. Podívej se na ten komín a ten kouř, to je tvůj tatínek, nesundal si brejle. Kdy vám vlastně, já nevím, jestli si na ten moment pamatujete, ale jako kdy vám... Ne, to by mě jenom pak z Arnoštova vyprávěl. Já vím, tomu rozumím. Mě by vlastně zajímalo, jako v jaký moment jste poprvé pochopila, co to je holokaust. Jako o co se tam vlastně ti lidé snažili? V Osvětimi. Tam jste to pochopila? V Terezíně se nám to zdálo strašný ve srovnání s domovem. Ale když jsme pak přišli dál, tak jsme viděli, že to je o hodně horší. A už jsme věděli, co znamená ten kouř. To se rozneslo mezi... To se rozneslo prostě mezi lidmi, tam jako... No, to fungovalo. Jak vypadal normální den v Terezíně? Jako, jak se tam žilo? Já už jsem byla za hranicí věkovou, kdy jsem musela pracovat. Mladší byli, myslím, do 16 let byli v dětském domově. Vám bylo mezi 18 a 20 lety, mám pocit. Myslím, 17, že by bylo. A první práce, na kterou jsem byla zařazena, se jmenovala Hundertschaft. A když Hundert je 100, tak jsem si myslela, že 100 dní budu tahat umrčí vozek. To byla vlastně logistika v Terezíně. Na umrčích vozících jsme jako koníčkové tahali třeba prádlo z prádelny nebo nějaký nářadí nebo i chleba. A mrtvoli to vozili muži. Trvalo to dost dlouho. Pak jsem pracovala v Bauhof,
No, nosili jsme prklapce a pořád se stavěli nový v těch místnostech kasárenských, ve kterých bydlelo třeba 8 vojáků, tak tam muselo bydlet 80 vězňů. Tak se tam stavěly pánky, takže dřevo bylo v Terezíně potřeba, tak někdo to těm truhlářům musel nosit. Tak to jsem taky dělala. Pak jsem šila v dělně palčáky pro vojáky. Hmm. To se mi potom hodilo, to jsem uměla ušít i dětem, když byli malí. A po válce ze starých věcí se šily palčáky. Co jste si v době, kdy jste byla v Terezíně, tak co jste si mysleli, že se děje s těmi lidmi, kteří jsou odváženi transportama do jiných koncentračních táborů? Němci byli tak strašně prohnaní, všechno tajili, nic jsme nevěděli. Byste nevěděli, co se s nimi bude dít v Osvětimi? Jednou přijel transport polských dětí a když měli do umývárny, chtěli je teda opravdu vysprchovat, tak ty děti křičeli gáz, polský gáz je plyn. Ale já to neslyšela, slyšeli to některý lidi, ono se to rozneslo, ale to si vůbec normálně myslící člověk nedovede dát do souvislosti. No a jak se potom, jako po všech těchto těch zkušenostech, dejme tomu v Terezíně, kde, jak jste říkala, to bylo hrozné proti vašemu normálnímu životu, tak se dostanete někde, kde vám prostě říkají, podívejte se na ten kouř, to jsou vlastně lidi. Tak jak se v tomhle s tom dá přežít? Náš tatínek povahou byl optimista. My jsme samozřejmě museli všechno odevzdat, jak Němci vždycky, když tady už platili v protektoráty norimberský zákony, takže hodní sousedí tatínka vždycky pozvali, aby si šel poslechnout, jak Hitler, jaký prognózy říká. A když se vrátil, tak obyčejně řekl, kobela, která kope, chcípne. Věřil pevně. A ten jeho optimismus nám dětem vštípil. Maminka byla spíš realistická, tatínek byl opravdu vrozený optimista.